Letošní valná hromada filatelistů se uskutečnila 19. ledna na Městském úřadě v Trutnově. V malém sále Městského úřadu v Trutnově se hodnotily práce za uplynulý rok. Projednával se návrh akcí pro rok 2008. Valnou hromadu navštívil známý filatelista Pavel Aksamic s besedou na téma porevoluční razítka 1945 až 1947, razítka vybraných poštovních úřadů okresu Trutnov. Současně představil svou knihu Monografie československých a českých známek a poštovní historie, československé obálky, dne vydání 1947 až 1992. Klub se účastnil několika výstav v loňském roce. Mezi nejzajímavější patří 650 let Karlova mostu, výstava Jiřího Boudy v Jilemnici nebo 170 let Vrchlavské pošty. V té době současně probíhalo 15 let české známky. Součástí valné hromady bylo i ocenění, které předával předseda klubu filatelistů Pavel Janata. Oceněni byli Valerián Adamec, Miloslav Andrlík, Jan Halíř, Hana Horinová, Richard Houdek, Vladimír Jakl, Pavel Janata, Petr Krtička, Karel Kubišta, Jindřich Vojtěchovský a Antonín Rieger. První klub trutnovských filatelistů zahájil svou činnost již roku 1929. Dnes má sdružení 69 členů. Klub se schází jednou měsíčně, filatelisté si vyměňují známky a pohlednice, které se stávají fenoménem. V minulém roce se setkání konala na Něvách, letos v malém sále v Trutnově. Máte nějaké vzácné exempláře? Mým oblíbeným tématem je vůbec historie Trutnova a okolí jako taková, prakticky ve všech vědních oborech. No a tím, že jsem filatelista, tak mám poměrně slušný doklady už i předznámkového období tady z historie prostě tady jako Trutnova. Pro naší televizi za video je SUPICE Kateřina Adamcová.